slov, kde sú karty rozdané a začneme túto hru hrať teraz. Koukám mrtvola. Tady. Objevila tu mrtvolu tady paní. Tak, já. Zdar. Kdo vy jste? Detektiv. Řekněte jméno. Řekněte. Mně. Vám? Ano, mně. Řekněte. Co? Vaše jméno, chlape. Luděk. Inženýr Čermák, ředitel. Paní Čermáková Šatnáska. Moje manželka. Zároveň i milenka. Taky. Pěkná. Oni lžou. Vím. Já taky. Co se stalo? O tom ví nejvíc tady. Říkej. Vy jste přišla na místo. A zbledla. Chápu, ona je hledá. Je stará paní. Chudák Juzek. Ona ho zná. Juzek? Toť Juzek. To je Juzek. To já nevěděl. Náš synek. To je náš synek. Se posledně věď. Kým jsi ho měla? Jestli... S tebou ne. Jestli... To ty hra. Něco řekneš, tak... Ne. Ředitel. Nevadí. Mně trochu vadí. Stůj. Já tady mám... Co? Mrtvolu a syna. A paní taky. A hodně židlí. Mě by zajímalo. Co by vás, prosím vás, pěkně zajímalo? Kdo ho zabil? Já myslím, že proto tu... Nejsme! Ne? Tak proč tu jsme? Kvůli mně? No! Jsi se nepočítal. Čí je? Co? Co? Tělo, které tu leží mrtvý. Pani pičo.